Dvakrát začal už tady nějaký. Já už to víš. Kýrka vám to, všechno ještě sdělí tady ty technické věci a formální. Tak, startovní karty, letos je v tom trošku, aby se nám nedocházelo k tomu, k čemu. Tyhle čtyři kategorie jedou ten kamenitý výjezd na Ondřejník, ostatní jedou objížďku, tak jak to bylo loni. Takže znovu jenom opakuju. Do každého dalšího kola na konci tady rovinky podél plotu Zbytlova, na konci stojí Antoníče, jeho motaným vítěz. Nedávno tady byla nějaká větrná smršť, takže na trati se to trošičku podepsalo, nicméně trať jsem celou objel, je bezpečná a to je až teda na třetí časovce. A na druhý časovce v jednom místě, až budete sjíždět takovým chodníčkem dolů, jednou minete cestu asfaltovou, tak je tam hromada větví. Ta hromada větví je pouze hromada větví, je upravená, je bezpečná, všecko, co tam bylo popadané, jak jsme z toho vytahali, je to projedelný, jenom aby vás to nepřekvapilo. Byť i trochu ohrozit na trati, tak jsou dostatečně označený šipkama, šipka směrem dolů, anebo je na tom terč, všechno je to označení. Hlavně dodržujte vlastně předpisy, když budete na komunikacích, protože je průsek, jo? Takže. Tak ještě poslední věc, co jsem vám měl říct, organizace startu. Motocykl dostanete 5 minut před vaším startem. Na viděnou. Když chci, tak ho může. Nebo nechám. No, já myslím, že ne. Jak ne? Jsem toč, dobrý. Tam tu. A tam si zůžíme. Thank you.
zadí jeden po druhém. Dobrý den, já vás ještě jednou zdravím u příležitosti 11. ročníku motocyklové soutěže Opolár Lysé hory. Zdravím vás všechny motorkáře, soutěžáky, zdravím všechny příznivce motorismu z Friedlandu i z okolí. Zdravím Emila Čunderlíka, kamaráda ze Slovenska. Já můžu z tohoto místa opět hrdě prohlásit za nás, za pořadatele, že skutečně náš závod byl vyprodaný, jak už tady Metoděj zmínil, za pár hodin. Myslím si, že to je nejkrásnější vizitka a i motivace pro nás, že to skutečně asi děláme dobře a že se tady všichni rádi vracíte. V podstatě musím zase zdůraznit nebo připomenout, že už jsme se nestali jenom sportovním podnikem, myslím si, že nejlepším v republice, ale naše akce má i společenský rozsah, jezdí k nám pravidelně legendy, které v podstatě se nikde nescházejí. V podstatě jsou dvě místa v republice, to je na Jarově, kde to pořádá pan Fojtík, bývalý reprezentant. Myslím, že tady bude taky letos. A právě druhým místem, kde se scházejí tyto špičky, tyto bývalé legendy, je právě Friedland na Ostravici a Čeladna. Dovolte mi za město Frida na Ostravici vás všechny, fanoušky motorismu i vás závodníky, přivítat zde ve Friedlandu na Ostravici. A chtěla bych říct, že jsem hrdá na to, že tato tradice ve Friedlandu skutečně zůstává. Děkuji panu Kmošťákovi za to, že opravdu je to jeho zásluha, že tady stáhne špičky nejenom českého motorismu, ale legendy a zahraniční hosty. Já si myslím, že všichni, kdo jste přišli, se máte na co těšit. Já přeju vám úžasný zážitek, vám hostům a vám závodníkům. Držím palce a všichni dojedete v pořádku a věřím, že vyhrajete skoro všichni. Hezký den. Tak, děkujeme paní starostce, děkujeme moc. Já předávám mikrofon Honosovi. Martin Volný, volně z Frýdku místu. No a každopádně není umění vyhrát, ale obhájit, že? Roman asi ví, o čem mluvím. Takže mistři, máte se na co těšit. Jsem nachystaný. Tak jste slyšeli, předáváme Romanu Michalíkovi. Taky zkušený harcovník, bývalý vynikající motokrosař, mistr světa, dvojnásobný mistr Evropy. Miluje rally, loni myslím, že nebyl. Roman tady byl ze Friedlandu, ale po roce se znovu zpátky vrací ve své kategorii. To bude určitě velká výzva a my na trati budeme pozorně sledovat. Takže Romane. Já se tady vracím asi po třech letech, musím pauzu. A věřím, že si to perfektně užijem a že to klapne bez problémů. A turisti, kteří se na vrchu dokáží o klaventní a že nám ten jeden den v roce aspoň to povolí. Roman Michalík, děkujeme moc, předávám mikrofon Zdeňku Halatovi, přátelé, domácí borec, legenda endurového závodu o Pohár Lysé hory. A Zdeněk Halata jel úplně všechny ročníky, nevím, kolik vás tady takových je. Loni vyhrál svoji kategorii, pochopitelně. No a jak to bude tady na Zdeňku vypadat na trati dnes, v jaké jsme kondici, jak se vůbec daří udržovat ve formě na tak krásnou novou dobu. Tak všichni vás vítám, jsem rád, že můžu ještě ve svém věku závodit tady v tom Friedlandě. Sjíždím v podstatě celou republiku, ale vždycky ty závody doma, to jsou jakože srdečné záležitost, takže si myslím, že nějak takhle nachystaný jsem. Samozřejmě je tu plno vynikajících jezdců. Ruda Kavský, tady Emil Čudrlík, takže prostě kategorie nabitá. Hlavně, aby jsme se takhle nějak sešli taky po závodech bez zranění, to bych si přál nejvíc. No pojď, krasavice.
Tak, Míša Políková, kolik vás tady je, ne? Dneska ženský? Dneska je nás tady pět. Už celkem pět. No tady, toho tam ještě máme, Patriku Komko určitě. Legenda československého endura, 30 let. Řekl bych, podle mě zápřahu na motorce, kde se věnuje, myslím, že prodeji motorek a dalšího zboží náčiní. Tak, Emile, jaká je forma? Takže já vás všetky zdravím, čau kluci, už se těším. Jsem tu druhýkrát v životě, na tomto závodě, prvýkrát, když jsem šel v majstrát někdy 74-75, a teraz, který rok? Už ani nevím. 2014. Letí, doletí. Letí, doletí. Tak, které kategorii dneska pojedeš? Tady. Dneska pojedu v kategorii dětci. 50 let kategorie. Uvidíme. Co máme za stroj? Jak máme nalezenou mašinu? Paladino, furt stejně. 3 kilo. Takže a ten, samozřejmě. Čo k tomu povedať? Teším sa, že si zajazdím. Máme to tu za kopcom a divím sa, že naši kolegovia, ktorí jazdia a nejaké kantráky, sa neprídu zúviesť peknú súťaž. Za to je Emil Čundelík, naša legenda. Tak, potles, přidávame do mikrofonu. Máme málo času, tak to musíme vzít letem světem a já mám tu milou povinnost vám představit pár těch legend, které tady vítám na pódiu. Já bych pozval Petra Válka, aby vás pozdravil. Pozdrav Milu Součka, legendárního mistra Evropy na známém motocyklu ESO. Ale všechno bych poprosil Petra Válka, aby k tomu řekl, aby představil další legendy, které tu máme. Petře. No, dovolte mi, abych vás pozdravil. Jsem rád, že jsem tady u Jardy Kmošťáka, protože já jsem tady startoval na první soutěži v roce 63, takže je to hodně dávno. A dokonce my jsme jeli přímo na Lysou horu nahoru, což dneska už ani není možný, ale byla vždycky tady kvalitní a velmi těžká trať. Takže bych vám představil, tady je pan Míla Souček ze Stříbra, který vážil dalekou cestu. Minulý týden jel závody ve Stříbře veteránů, takže vás pozdravím. Srdečně zdravím a přeju, zlomte vás. Dále bych vás tady pozdravil pana Otto Košterského z Košic, který vážil cestu 87 roků, legenda. První šestilenicu startoval kdy asi? V Gotwaldové, byl to rok, který to? 56, 57, 18. Je to dávno, no, je to pryč taky. Ano. Zdravím vás všetkých a prajem hodně úspěchů. A hlavně odvahy. Dále bych tady pozdravil pana inženýra Gorgoše, který svýho času byl šéf, konstruktor z motocyklu Cindab, později byl na Majku, takže vám předám slovo. Také vám za pozvání. Musím s radostí povedať, že motocykle byl můj život. Jazdil jsem původně ještě v Československu na Tetce, na motokrosu, na Javě, byly fantastické motocykly. Pak jsem byl u Majka, ve vývoji jsem jezdil Majko. To byl můj život a jsem tomu rád. A teď jsme starý páni, důchodcov, ale ještě se zvedeme. Další velká osobnost Košic je pan Hofírek, známý jezdec, s tatínkem jezdili mistráky, my jsme tam byli strašně rádi jsme tam jezdili, tak pár slov jenom, kdyby se řekl kamarádům. Já jsem rád, že těch starých kamarádů jsem znovu po mnohých rokoch viděl a prostě je mi s vámi fajn a vám prajem všechno nejlepší, hlavně, aby si zdravo došli. Děkujeme moc. Čtvrtý do taktu, je tady pilot velký na Tatranu, jestli to si vzpomínáte na Považské Bystrici, tak předám slovo. Pardon, představit se. Děkujem pěkně, Gabriel Sado se volám, děkujem aj za pozvání, jsem velmi rád, že jsem mezi vámi. A já jsem sice jazdil malou triedu, která se teraz už nejazdí, ale verte mi, že takisto s velkým srdcem, jako aj vy. A
Těším se na stretnutí na budoucí rok v Košiciach na 6 dní pro těch, kteří přijdou. Dala zdaru. A na závěr jsem si tady nechal statního trenéra našeho, Miloš Steiner, který nám šéfoval v soutěži enduro. Já jenom zdravím. Před rokem jsem říkal, že vás čekám v Sardinii. Byli jsme tam s Petrem Válkem, hledali jsme vás a moc jsme teda bohužel neviděli. Takže doufám za rok v Košicích, že to bude lepší a přeji všem hodně úspěchů a v Košicích je příležitost trošku poskočit nahoru. Všechno, děkuju. Tak, děkuji moc. Pan Macek jel za Československo stříbrnou vázu, několikrát byl na druhém místě, ono vás taky pozdraví. Takže já vás zdravím, přeju vám hodně úspěchů, hlavně zdraví, ať si neublížíte. No, jste všechno. Jsem tady u vás poprvní, naposled jsem tu byl v roku 75 na Vystráku. Tak, děkuji moc. Přátelé, počasí si myslím, že na enduro značka ideál. Jardo, pojďme to pomalinku odmávnout. Já si myslím, že čas kvapí, natočte motory a pořádně to osolte, aby tady ve Greenlandě to zapomnělo. Your love's fighting your eyes.